Dámy a pánové, já vás tady vítám zpátky u Limba. Minule jsme skončili tady u tohletoho puzzlu, který se mi nedařilo vyřešit, tak jsem v podstatě to zakončil. Ono to není ani těžký. Já nevím, proč mě to nenapadlo. A ono asi na jednu stranu neočekával jsem, že se tady bude interaktovat s tím prostředím. S tím, jak je to 2D, konec konců v Insideu to bylo o něco intuitivnější, vzhledem k tomu, že to bylo 3D. Ono jediné, co stačí udělat, je toto. Jo, interakční tlačítko na tady ten, že jo. A všechno je v pohodě. OK. Takhle. Ne! Zděláš srandu, ne? Když je pravda, že ona tady vlastně funguje fyzika, no, takže mě nedosvaklo. Tak počkej, uděláme to ještě jednou. Každopádně poslední věc, co jsme dělali tady v téhle hře, tak bylo, že jsme řešili toho červíka, co jsme měli na palici. A tam jsme potom vlastně skončili, protože potom následovalo tady tohleto. No, takže asi tak nějak. Tak, mrskni s tím. Tak. Tak, by se to mělo zašprajcnout. Tak, pohodička a my to tady takhle přetáhneme. To je jediný, co jsem si vlastně zjišťoval. Tak jo. Ovšem nevím, co se tady děje dál, jo. Okej. Jasněčka, OK. Takže my potřebujeme takhle. Jo, dobrý, dobrý. No OK, ale co dál, že jo? Tady to je málo na rozhoupání. Já nevím, jestli se jako rozhoupáme dostatečně, aby jsme vyskočili tam nahoru, nebo aby jsme se přetočili třeba na to rameno, nebo něco, nevím, těžko říct. Vyzkoušíme. Ale to jsme asi moc vysoko na to, aby jsme se rozhoupali natolik. Uvidíme, uvidíme. No to je asi málo vysoko, teda málo vysoko, moc vysoko. Pojďme. Já nevím, jedině, že bych to musel zatáhnout. Tu páku a musel bych s tím jako vyjet navrch, ale nevím, jestli se to dá natajmovat pořádně. No to asi nepůjde. Tak to. Tak počkej, vydržíme než to. Tak. Trošinku to pošoupnem. Tak, ok, ok, jde to. Jde to, na pohodičku. Tak, rozhoupem se trošičku. Ještě bych tomu radši dal trochu. No je to tam, přátelé, je to tam. OK. Tady nějaká píla. No a to už spustí, že jo? Au. OK. OK, dobře, dobře. Beru na vědomí, beru na vědomí. Dobře, takže to uděláme takto. Takto jsem řekl. Honem! OK, máme to. Máme to. To nebylo tak hrozný. Tak jo, pojďme dál. OK, dobrý. Já jsem, on je tady takový houkavý zvuk v pozadí, vy to pravděpodobně slyšíte. Já jsem si chvilku myslel, že venku, co to kurva bylo? Co to kurva bylo? Z toho nemám moc radost, já jsem si myslel, že venku houká siréna, no. Jsem chtěl být už naštvaný, že jako celou dobu nic a teďka když nahrávám, takže začnou hučet.
Umřeme tady. Neumřeme, dobře. Hádám, že potřebujeme prostě jenom zdroj světla. Co kurva? Onem. Ven. Nemám ani tušení, protože jsem tam šel popravdě. Největší idiot. Tak. OK. No pojďme. Tak to seš debilní, ne, kámo? To seš úplný idiot. Nemám tušení, co tady dělat. Nějakým způsobem toho šmejda musím zabít, hádám. Jestli budu muset zase hledat návod. Nebudu mít radost. Zkusíme pomalu. Protože podle mě nás von musí vynést tam nahoru. Do piče. OK. Postupně se posuneme co nejmíň to jde, aby prostě on se vrátil k tomu, co tam sosá. No tak, ty... Zmrde jeden. OK, zkusme takto. Zvládneme to. Okay. Do píče, my musíme podle mě prostě skočit potom po něm. Jakmile vylezeme někde semka, tak podle mě my musíme jako se rozběhnout po něm. Takhle. Ještě jednou to vyzkoušíme. Nechytili jsme ho, my se musíme drapnout za ty jeho nohy, hádám. No běž tam, ty kriple. Dobře. Bože můj, tohle to je teda hádanka, ty vole. No jo, je to tam, vole. Nebo nás vynese ještě vejš? Ne, okej. Okay. Vohaxnu jsme ho připravili, šmejda. Bože můj, proč tady v té hře tolik hmyzu, ty vole. Je na tom Steam Storeu někde varování před tady těma věcma? Protože si jo, tak jsem ho musel úplně minout, ty vole. Protože kdybych tohle to věděl, tak tu hru nehraju, kurva. Nebo nenávidím hmyz. Ten já fakticky můžu být takový inteligent, že si ze všech možných her, co mám ve Steam knihovně, vyberu tu, která má v opening sekvenci obřího zasraného pavouka, ty vole. Fakt jenom já můžu být takovej pičus. To jsi debil, ne, vole? Že jsem se lek? Tak schválně. Počkej, takhle. Okej, celkem boler. Tak. Co tady? Ha, počkej. Tak to. Tak. Jojda, aha. To je v pejči celkem, no. To mě nedošlo. Počkej. To vyřešíme. To vyřešíme. OK. Můžeme to přelíst, když to je tady odsud? Nemůžeme, co? OK. Tak, najeď tam, šéfe. Ne, do píči.
Tak jo, no, tak ještě jednou. Počkej, když to máme tady úplně. No tak to nepřelezem. To musíme někde fakticky u konce přelíst ještě. Tak. Fakticky co nejdřív musíme. Co nejdřív musíme. To bylo možná moc brzo. Ok, takhle. Tak, naber to tam. Ty vole. Tak, let's go, příteli. Let's fucking go. Tak, ty vole. Fuh, co jsem vám zabil teď. To by nebylo úplně příjemný. Tak. No okej, okay, ale co teď? To je moje otázka. Jsem tady nějaká pejčovina. Tam potřebuji na to tu bednu určitě. Ale nechtej se toho, příteli. A tady je pneumatička. OK. No počkej. Jsem trošku tupec, bych řekl. OK, no. Říkám, já to fakt hraju, jak ten Dead Space mi přijde. OK, naštěstí je to tady uložený. OK, tím pádem. Já asi chápu, co chceme udělat. Já asi přesně chápu, co chceme udělat. Dívej, počkej. Takhle to chceme posunout ideálně. Tady zeskoč, prosím tě, vůbec s tím neobtěžuj. Ty, pínsku jeden. Takhle se musíme vlíst, teď se musíme připravit. A přitom co ta pneumatička přijede zpátky. Tak ven. OK. Jestli mě to zabije, já přísahám bohu. OK, dobrý. Huh. To víte, já jsem tady ohrožený druh celkem. Já jsem na to umírání expert tady v té videohře. Tak. Jo, OK, dobrý. Teďka jsem hle. Hádám, že nahoru. Nevím, jestli jsem to říkal, měli bychom být někde okolo poloviny hry. Jo, v podstatě tam, kde jsme začínali, to je cca půlka hry. Takže uvidíme, jak dlouho nám to bude trvat. Tak. Aha. OK. OK, to nepojede s náma, dobře. Tak jo. Kam nás to zavede? Hádám, že máme jít nahoru, takže se nebudu ani obtěžovat s tím, abych se šel dívat, co je tam dole. Aha. Jo, OK, OK. Já jsem myslel, že máme tu bednu poslat dolů a jít s tím třeba dolů. Tak. Jo, ale ono by nás to poslalo stejně jenom semhle. OK, to je dobrý. My možná tu bednu máme fakt poslat. No, máme ji poslat, fakt že jo. Tak jo, no. Tak pojďme. Tak. Tak, dobrý. Fuh. No počkej, to chce promyslet. Jak dlouho to trvá, než to jede? A jede to celkem pomalu. Tak. No, pohodička. Co? Se mi nelíbí.
To se mi vůbec nelíbí. No počkej. Je hm. Jak to províz? Nemá tady být někde ještě druhá bedna? My jsme si sebou měli tím pádem poslat tu druhou bednu asi. Nebo? Čiže já fakt jako jinak nemám tušení, jakým způsobem bychom to jinak udělali. Tak. Počkej, takhle tak zkusíme ji držet. OK, OK, už to funguje. Už chápu jak na to. Tahle hra je chytrá. Tahle hra je giga chytrá, příteli. Tak, val dolů. Tak. A pojďme teda, no. Takže jednu bedínku chceme na tom. Chceme na tom vejtahu přímo. Tak. A tak. Tak. Počkej, ne, nejezdí nikde. Vole. Tak. Naprostá nádhera, příteli, naprostá nádhera. Srdě, my to máme poslat, že? Počkej, můžeme to nějak posunout manuálně? Nemůžeme, co? Oh, ok, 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 absolutní bowler, kámo. Jak mě to třeba hned napadlo, cíle? To se zbláznil, ne? Tak. No pome. Ty vole. No, a jak dál? To je špíncek, ne? No něco s tím máme udělat tady. Nebo? Se máme jenom držet? Já se z toho poseru, fakt. Já se z té hry zblázním, vole. Ještě jednou chcípneme a stane se ze mě džonkler. Fakt, kurva. Tak. Aby nás to nezačalo to, aby jsme nezačali sklouzávat nebo něco. No pojď. Tak. OK, OK. Dobrý. Dobře, tady něco zajímavého je. No, tak to nevím, vole. Tak. To, to mi moc nepomůže, popravdě. Počkej. Aha. No okej, ale teď jak se nějak rozumně dostat k tamtomu? Počkej. Takhle. Půjde to na obě strany? Jo, tady se dostaneme. Ne. Prosím. Tak.
A jo, dostaneme se na obě, to je dobrý. To by mohlo jít. OK, OK, to je pohoda, to je pohoda. Takže to si vychytrali. Nenapadlo mě to jenom tak. Fuha. Co dělá toto? To jsi debil, ne? My budeme muset s tou bednou nějak juglovat, ne? Tak. Fuh. Ty vole. Fuh. OK, OK, už se aspoň není tak hlasitý ta hra. Zkusíme takhle, třeba máme jenom sjet podél. OK, dobrý, dobrý. To je nějaký balvanos. OK, OK. Ne, nechceme, aby nám to fláklo na palici, že ne? Dobrý. Dobrý. Tak jo, jdeme takto. Čekaj, necháme to takhle, nebo... Ne, ne! To jsi debil! Jakože to mě celkem polekalo, jo, popravdě. Hm, zvuk je nějaký jetej, ale... Poměrně. Mám-li vám pravdu říci. Ne. OK. Já si na to vždycky tak pěkně naletím, ale jo, na ty smrti. Pojďme, zkusme to speedrunově. Tak jo, no, dobře. Zas tak speedrunově to není. Tak. Ty vole. OK, OK, OK. Rychle, rychle, rychle. Jakože... Působí to trošičku jako nějaká závěrečná sekvence už. Ale těžko říct. Kdo to je? Ale ne. To jsi debil, ne? Takhle. Jestli tohle nebyla chyba? Ne, nebyla. Takhle. No a teď jak se toho šmejda zbavíme? Takhle. Jo, takto! Hop! Ty vole. To je nějaký hydraulic press, ty vole. No my nepřeskočíme zpátky, že jo? Protože my nemůžeme doleva. Uj! OK, dobrý. Týpek to snět. Tak, podle mě musíme navrch, že jo? Jo, musíme, dobrý. Tak. Tamhle je zase nějaká šmejdovina. Bych se tam rád jako vyškrábal. Tak.
Naopak, já už chápu, co musíme udělat. My si to potřebujeme zastavit takto. Což jsme pěkně posrali teď. Takhle. Tak. Musíme samozřejmě počítat s tím, že toto. To má brznou dráhu. Dobrý, no. Tak jo, tak ještě jednou. Tak. Takto. Tak, OK, a máme to. Dobře. Nevím, jak se dostat k tam tomu šmejdisku, co jsme tam viděli, to rozdrcený. To rozdrcený, na to rozšlápnutí. Nevím, kašlo na to. Pak si to dodělám podle nějakého guidu eventuálně. Nepotřebuju tady za jeden playthrough projet veškerý ty, že jo. Tak, počkej. Co pak máme tady? Nějaký vozejk. Zajímavý, zajímavý. Hodíme ho úplně doleva, co už. Aby se s ním nerozmáčknout. Počkej, to bude... Tam bude nějaká levárna. Tak. A když to pojede k nám, tak to musíme podle mě zmáčknout. Jakože nápad moc pěkný, jo, ale... Úplně jako na hovno provedení. Jak by se tak lidově řeklo. Takhle. To jsem pěkně posral. Takže to si rovnou můžu, no to můžu čekat tady vlastně, protože já to potřebuji roztlačit. Takhle. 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 Tak, OK. Teď to máme. Tak to uděláme. Dobře, dobře. Takže jsem přece jenom měl dát na svůj první instinkt. A hodit to tam na tu, že jo? Tam na tu pozici. Dobře, dobře. Přímo tady pod pana páku to hodíme. A máme už 30 minut skoro. Tak za chvilinku to zase utneme. Klasicky. Ale nešplhej na to, ty troubo. Tak. Až bude u nás teda, musíme zapnout. Tak, no, pohodinda. Pohodinda. Tak. A svištíme. Tak, asi jenom pošoupnu polštářek na židli. A je to v klídku. Honem. Ty pičo. Moc
Moc dopředu jsem šel, no. OK. Moc napřed jsem furt byl. Ještě musíme o kousínek ještě zpomalit. Tak. To už se dáme snad. OK, dobrý. Dobrý, v pohodě. Jak ta hra je občas hrozně urvaná. To je něco neskutečného. To asi nebylo moc inteligentní, co? Já si taky říkám. Honem. Nevím, jak toho dosáhnout, ale to je otázka. Počkej, můžeme to jenom táhnout takto? Nebo to můžeme aj tlačit? Můžeme to aj tlačit, OK. A to nedáme. A ono to stále dál pojede. Jak? Jak tady tohle s to udělat? To nepřeběhneme, ale. To nedáme. Takhle. Jsem to pitomeček mám zmáčko. Počkej, když to dáme jenom to. Ne, ono ho to zamáčka tak jako tak. Nemůže to být jenom opřený o to. Dobře. Nevím, jak s tím, tyjo. Možná takhle tak. On jede, jako on jede pomalu. Ono se to zdá, že on jede úplně pomalu, extrémně. A ono jako moc ne. Takhle. No to nedáme, ale zase. To je v piči. To je v piči, že bych to tady zase zalomil. Tak. Onem. Nedáme to. Ty vole. To je nějaký, ale úplně, to je úplně nějaký divný. No počkej. Ještě jednou, nebudem to dávat na ty koleje elektrický. Tak honem. Ne, nepůjde to. Ještě jednou to zkusme. No, no to vždycky vypadá, že bychom to jako mohli zvládnout, no jenomže ono prostě, ono tam dojde rychleji. Ještě jednou to zkusím, pak na to už kašlu. Ono jako při určitým tom mně přijde. To nedáme. Ne. Mně přijde, že v určitý moment ono to prostě zpomaluje, a i když my se potom hejbeme. Jo, ale vůbec jako nevím teď. Nedokážu přesně jako odhadnout, jak bychom to měli udělat, aby se to zpomalilo co nejvíc. Takhle to bychom mohli, ne? Ne, nedáme. Nedáme to. No nic no, tak já to zalomím pro dnešek asi už.
Máme 35 minut, to je tak akorát. Takže... jo, hele. Klasicky na to zapomínám na začátku videa, jo. Já si budu muset na to udělat nějakou anotaci. Pokud vás něco pobavilo v tomhle videu, tak to nezapomeňte klipnout. Na YouTube kanále se to objeví potom v sekci nejlepší divácké klipy. A mě se to objeví ve speciální sekci, budu z toho pak moct udělat nějaký shorty nebo něco. A mě budu vědět, co vás tak nějak pobavilo, že jo, z čeho ty shorty dělat, protože ono je mnohem lepší to dělat z něčeho, co už třeba jako víte, že je vtipný, než prostě takhle tak muset odhadovat sám, to je takový jako, je to divný, no. Hrozně otravný, potom je prostě lepší vědět, že už někoho prostě ten moment pobavil, jo, takže když tak dělejte ty klipy. A jo, já vám moc děkuju za pozornost u tohle videa, jestli vám video líbilo, like, odběry, komenty. Jestli vám nelíbilo, dejte dislike, napište do komentáře, co se vám nelíbilo. Jestli nevíte, co napsat do komentáře, hoďte tam třeba svoje oblíbené emoji nebo něco, hodně to pomáhá s algoritmem. A jestli mě chcete podpořit, můžete sdílet na sociálních sítích, budu za to moc rád. A jo, já se vám uvidím u dalšího videa. A když to bude z Limba, z Red Dead Redemption nebo z jakékoliv jiné hry, tak zatím mějte a čau.